Dobrý den, zdravím vás, vážení přátelé. Právě cestuju do Hradce Králové a poslouchám, jak voda po povodních upadá a objevují se nejrůznější debaty o tom, jak tomu předejít. A jedním z těch názorů, který se mi nejvíc líbil, byl ten, že by stavební úřady a místně příslušné orgány, které rozhodují o povolení stavby, měly příště více dbát na to, kde lidé žádají o stavební povolení. A já si myslím, že by o tom neměl rozhodovat stát, ale hlavně zdravý rozum těch lidí. Takže pokud přemýšlíte o výstavbě nového domu a máte pochybnosti, jestli náhodou tam nemůže hrozit velká voda, podívejte se, zajděte si na katastr, tam jsou k dispozici povodňové mapy. Ty mají také k dispozici pojišťovny, které rozhodují o tom, jestli dům pak následně pojistit. A není nic horšího, než vyběhat si všechny povolovačky a pak zjistit, že chcete stavět v místech, kde může hrozit velká voda. Takže nepřemýšlejte o tom, jestli vám stát stavbu povolí nebo ne, ale spoléhejte se na informace, které získáte sami. A nebo není nic jednoduššího, než zajít do nejbližší realitní kanceláře Emaxu, kde vám zkušení makléři ze vším poradí a najdou vám nejvhodnější pozemek pro stavbu vašeho vysněného domu. Naschledanou a těším se s vámi na další příspěvek.